Takže tady já zmůžu další věc z Minecraftu s modama. A jak jsem říkal, tak dneska si konečně vyrobím tady to kladivo z toho maniulinu. A já jsem se tady už jenom připravil nějaký ty věci, co na to budu potřebovat. Není to vlastně ani moc těžké, jenom prostě tady do té pece stačí, no vlastně nemám tady ty knížce, ale prostě tam stačí ten kobalt a ardit a ono se to vyrobí samo. Potom se tam ještě sleje a vlastně z toho vznikne ten maniulin. Mám tady vlastně ještě nějaký maniulin do zásoby a nějaký kobalt ještě, kdyby náhodou jsem potřeboval. Ještě jsem cestou domů našel nějaký další kobalty a ardity, takže jsem ještě něco dalšího vyrobil. A já bych se teda šel do to kladivo. Konečně. Tak. No já jsem se ho možná mohl pojmenovat, no a to nevadí. Je tady vlastně dobrý to, teď to tady není nikde vidět. Tady. Má durabilitu 27 000, což je asi nejvíc, co tady snad jde. Ne, tak asi nejde přejmenovat, co? Ne. No tak nic, tak nebude prostě přejmenovan. To asi jenom, kdybych tam náhodou přidal. To asi bude přejmenovat, když to budu opravovat. Myslím. Tak. Tak, a už je ráno. A já bych si teda na to kladivo, protože samozřejmě tady to kladivo mi nestačí, tak na ně potřebuji nějaký enchanty ještě. Jenomže to jsou až tady na konci, takže musím hodně klikat. Tady. Můžu tam přidat diamant, který mi přidá 500 durability, což je celkem k ničemu, jelikož to, ne krumpáčko, ale mi to se jich zaseklo, dobrý. Jelikož vlastně to kladivo má durability 27 000, tak 27,5 to je skoro nic. A tak já se musím se hodně uklikat, protože jsem to omylem zavřel. Tak, ale Emerald ten už je zajímavější, protože mi přidává 50%, což 27 000 je snad něco kolem 40. Určitě tam bude nějaký redstone, protože to mi přidává vlastně rychlost, že potom budu rychle kopat. Potom automatická oprava, to taky určitě bude dobrý. Protože ono se vlastně to kladivo, když vlastně na něm bude tady ta věc, tady ta lepkavá věc, tak on vlastně bude se opravovat sám od sebe. Což mi vlastně ušetří plno, nebo vlastně plno, já nevím ani vlastně jak to rychle opravuje, ale to je jedno. Potom tady to by vlastně mělo smeltit, prostě něco jako, že bych měl na tom krumpáči runu pec, že bych prostě vykopal třeba železo a dostal bych toho železa víc. Je tedy, píše se tedy, že to je stakovatelný se štěstím. Což by mě teda zajímalo docela, jak je to možné, jako jestli. Vlastně štěstí to je něco jako fortune. A vlastně mě by se zajímalo, jestli jako, že když je to teda stakovatelný, jestli to jako znamená, že když já vykopu iron, že ho budu mít třeba 5 nebo tak. Ale jak je to nákladný? Jo, to jsou tady ty věci, to nemám. A ty blazerody taky ne. Tady to vlastně taky nemám, ale to si vyrobím z toho cobblestone. Potom tady zvoní to štěstí, to tam budu mít co nejvíc, to jenom půjde. A potom už tady jsem enchanty na zbraně, ještě tady. Jo, to je něco prostě jako siltač. Tady to mi jenom přidá další. Co to je vlastně? Jo, to mi přidá to, že je asi 10% šance na to, že to nespotřebuje žádnou durabilitu při kopání. Pro mě celkem k ničemu. Tak, ještě tady elektrický krumpáč, to bychom si možná mohl vyrobit. Protože vlastně to funguje s ICčkem. A nejdřív to funguje na to, že to prostě žere energii. Je to prostě, že žere tu elektřinu, co je v tom, v té baterce a vlastně potom až to žere ten krumpáč. Teda doufám, že to takhle nějak funguje, ale mělo by. A vlastně to jsou ještě ty modifiery, to je vlastně, že to kladivo by se mělo mít 3 sloty na tady ty věci, co jsem tady už ukazoval, tady ty enchanty, by mělo mít asi 3 sloty. A vlastně tady je jeden modifier, tady to vlastně přidává, další. Takže to vlastně na něj hodím a on bude mít už 4. A tady s Nether Star, kterou teda asi pomalu nevím, jak vlastně získat.
No vlastně zabít toho vidra, jenomže jako... Mně se to už nikdy nepovedlo, protože ani nevím, jak ho vlastně mám vyvolat, ale to je jedno. Prostě to mi předá pátý slot, což asi jen tak rychle mít nebudu. Ale to první na to by se měl mít. Blok železa, teda blok železa, blok zlata to není žádný problém. Zlata mám tady tuny, diamantů zase až tak moc nemám, ale to nevadí. Tak, vyrobím ten zlatý blok. A ten diamant mám. Tak, to jsem ještě chtěl, jsem ještě dát ten lapis. Naštěstí. A co tam ještě bylo? Takže to všechno vlastně budu potřebovat. Se ještě musím podívat. Ten emerald ten asi potřebovat nebudu, protože 27 000 durability je dost na to, abych si vykopal. Asi tak. No a nevím vlastně, jak to mám ani popsat, protože vlastně ani nevím kolik, ale to je jedno. Prostě abych si vykopal hodně. Sice ten emerald by mi přidal ještě víc, takže by jsem ušetřil nějaký cihly, jenomže jsou tady daleko lepší enchanty. No daleko zase až tak moc ne, ale prostě jsou některý lepší, no. Tak, rozhodně tam chci mít maximum ten lak, protože to je strašně super, když vykopu místo jednoho diamantu 4, ale nevím, jestli mi to nezabere všechny sloty, což teda doufám, že mi nezabere, ale obávám se toho, že se mi to povede asi tak. Já to vyřeším jinak. On je vlastně lapis blok tady. Tak, takhle si udělám maximum. Jenom 37 bloků, na to jsem teda čekal mnohem víc, no. To mi tam skoro nic nepřidá. Tak, si do tu forge. Teď jsem hodím kladivo. Zlatý blok a diamant. A mám vlastně už tady 4 modifiery. Tak. A teď už jenom tady vlastně přidám, mám už tady vlastně lapis, který tady moc teda nemá zatím, potřebuju ho docela hodně. Tak a ty takhle budu teď vyrábět, on to vás asi ještě takhle rozdělit, jo. Tak a teď musím jenom pořád dokola na to klikat. No, 333. Ještě teda můžu dodělat tady ty zbytek, tady ten zbytek, jenomže to bohužel pořád není moc. Jo, je to tam vidět, já se ještě podívám, jo, Forging 2. A vlastně není to skoro, je tam něco málo přes půlku. Takže kdyby to asi dodělal, ne přes půlku, přes 300. Takže kdyby to dodělal naplno, těch 450, aby tam byl asi Forging 3. A tudíž modifier je pořád dobrý, takže já jsem teda doufal, ne, nedoufal. Já jsem teda myslel, že to žere za jeden level, prostě že mi to vyžere jeden slot. Takže to je dobrý, to můžu tam teď hodit těch věcí víc, než jsem původně čekal. A co ještě by jsem tam... Teď už jsou se ty zbraně, ty nechci. Tak, já bych ani ty potřeboval tady ten Ball of Moss. Jenomže... Já vlastně vím, kde mám ty spawnery, já bych se mi mohl vykopat. Jenomže já tam ještě chci něco dalšího přidat. A teď přesně nevím co. Tak to tady nechci. Co je tady ještě dál? Tohle? Ne, nechci tam mít silk touch. Tak, štěstí tu už tam budu mít, to už je jeden. Potom oprava, to mám dva. A já tak... Já si tam hodím tohle. Není to přidá docela dobrý, když vůbec nevím, co to má vlastně dělat. Tak, určitě ten speed, ten taky se bude hodit. Jo, na 50 z 50 mi to dává rychlost 4 navíc. A dělá mi to z dřevěného krumpáče rychlost, jako má železnej. Dobře. Každý redstone dust mi zvedne rychlost o 0,08. Jenomže tady těch 50 z 50 předpokládám, že to asi bude na trochu větší počet, než na jeden stack. Ale byl by to jako dobrý, ale je to prostě takový divný, no.
Emerald ten nechci. A já bych si tady teď nějak vydal. Ještě stranu dobu ten jetpack, mám už si docela dost energie. Tak, já tam vlastně vyhodil to sklo z toho. Já tomu se musím dát to sklo, aby mi to začalo něco pálit. Protože takhle ten zbytečně plýtvám čas. Jinak, že to jsem komentáři, že přejde použít písek přímo do toho, do té pece. Tak já to teda zkusím. Jestli to vůbec bude fungovat. Jo, tak vypadá to, že to bude fungovat. Doufám teda, že jo, ale já si ještě ten písek někam vykopnu ven. A chleba zase mám tady. Tu už jsem sežral skoro celý stak chleba. Takže jdu nějak rychle. Asi bychom se měli začít tady budovat svoji farmu. Která je teď momentálně prázdná. Tak, a já vlastně teď poletím. No teď vlastně ne, protože teď zapadá slunce. Já se tam aspoň ještě přidám alespoň jednu tu rychlost na ten krumpáč. Ale nesmím prostě víc, jak spotřebovat další modifier. Protože tam je potom jeden velký problém, to je s tím, že já se ani nevím, že by se ten modifier šel nějak odstranit. A když tam hodně omlám těch modifierů víc, tak ono mi to potom udělá to, že... No, teď mi to úplně vypadlo. Jo, že mi to prostě dá další stack. Prostě mi to dá další level toho. A to znamená, že vlastně potom mi to sežere další modifier. Tak, už je tam 34 z 50, tak ještě budu chvíli pokračovat. Tak, a teď je tam maximum, ne? Jo, ne. Jo, že tam musím si další přidat. Ne. No, teď jsem to podělal, no nádhera. Takže ty stalo přesně to, co jsem nechtěl. Že to mám ten haste víc, než jsem původně chtěl. Co jsem vlastně chtěl ten další modifier, protože teď se budu muset vybrat, který tam chci a který tam nechci. Já jsem vlastně chtěl tady to. Tohle jsem tam chtěl. Ten auto smelt. Ale nevím, co je lepší. Já se teda podívám na Wiki. Jestli náhodou třeba... Protože mě hlavně zajímá funkce tohoto autosmeltu a rychlost toho té opravy. Protože samozřejmě zase pravda, že když... Že tu opravu se až tak moc nepotřebuje, jelikož vlastně... Při opravě... Tohodle... Krumpáče vlastně... Ho můžu opravit sám. Nepotřebuju na to žádný ty věci, můžu se opravit sám. Ale tady to automatický smeltění, který jestli mi teda bude přidávat železo a jestli mi teda bude přidávat suroviny při kopání, tak to by bylo ještě lepší. Tak. Já teď hledám, kdyby to tak mohlo být. Já to najdu a vrátím se, až to najdu. Takže zatím zdar. Tak, já jsem se zpátky a moc jsem to teda našel, ale není to asi tak, že by prostě tady to ten lava krystal, že by mi vykopal železo tak, že by mi z něj dal třeba 5 cihel. Ale já se teda někam doletím pro ten masy cobblestone. Jetpack je skoro nabitej. Já tam teda ještě rovnou dodělám ten haste. Ten haste měl asi dělat až nakonec, ale to už je teď jedno. Teď už jsem stejně nic neudělám. Tak ještě pořád. Přitom já teda vůbec nevím, jako proč se to stalo vlastně. Protože tady... Stop. Takhle. Protože tady vlastně... Takhle mi to tady ukazuje. Redstone 98 ze 100. Jenomže já jsem tam teda přidal dva redstony. Takhle. Zeklo mi tady 100. A pak mi to sežilo další modifier, takže já vůbec nevím, jak tady to má fungovat. Každopádně.
Teď někam vyjážu ten redstone a půjdu si zaletět pro ten mosy cobblestone. Tak, a kde je vlastně ten mosy cobblestone? On je hodně daleko. On je opravdu hodně daleko. Ale vlastně tam byl nějaký spawner. Jenom 800 bloků. Tak to by se mohl nějak dostat. Nějak s menšíma problémama. Nebo dokonce bez problémů. Tak, jenom 800 bloků, to moc daleko zase tak není. Už jsem myslel, že musím jít až k domu, kde vlastně mám všechny ten mosy cobblestone, tady je dokonce creeper. Tak ho takhle krásně přeletím a on už na mě nemůže. Tak tady slepice vyprdla vejce, tak ho teda seberu a vrátím jího, protože tady chci mít čisto. Tak, moc daleko to není teda, škoda, že nemám to letadlo, který jsem někde ztratil, já už vlastně si vzpomínám, kde jsem ho ztratil. Ztratil jsem ho přesně na tom místě, kam teď letím. Je to vlastně místo, kde jsem letěl. Nějak se to laglo. Já jsem spadl, letadlo taky. Pak to celý spadlo a potom, co jsem to znovu zapl Minecraft, tak se mi stala taková nepříjemná věc a to byla ta, že já jsem sice ještě pořád někam letěl, no vlastně spadl jsem dolů, no. Vlastně jsem spadl dolů z té vejšky, letěl jsem já a za mnou letělo letadlo. Já jsem se zabil a letadlo někam spadlo. A to dnes nevím, kde je. Pokud bych tady někde hledal, tak bych se možná našel, ale já ani moc najít nechci. Protože to je jenom letadlo a já mám tady vždy svůj jetpack, tady mám mnohem větší mobilitu než nějaký letadlo. Sice mám možná menší rychlost a menší výdrž, ale to je teď jedno. Tak, energie. Já ten jetpack vůbec nepoužívám, já tady všude chodím jetpackem. A on vlastně se tak moc nežere energii. Tak, nevím, proč jsem vzal dvě kladiva. Ale to je jedno. Každopádně tady to kladivo, to jsem měl předtím, tady to z Arditu. To má durabilitu, myslím, že snad nějakých. Tak, a mi to se spadlo, ku podivu. Nečekám, že mi to se spadlo. A povrtl jsem se zpátky, takže já tady asi vyřeším jednoduše. Tam jsem dokonce nechal mosy cobblestone, to si ještě vezmu. Nebo ne, on tady bude ten magor, se po ně střílet teď. Radši vyletím někam pryč. A já teda doletím nějak domů. Je celkem teď jedno, kolikrát to spadne, prostě už chci domů. I když ještě bych tady možná mohl ukázat ten jak se to jmenuje, koul, který ani jsem viděl. Tak by jsem ještě mohl ukázat takovou vykopu a kolik mi to vlastně spadne. No, ale on tady nikde není. Ale někde tady být musí, ale nevím kde. Tady někde. Ne. No, nevidí tam taky kout, ten si taky vezmu. A kolik vlastně teď vykopu? Teď by se ho měl vykopat 3 kusy. Ale já ho vykopu 5. No je to sice nic moc, ale lepší než nic. Tak, tady jsem vykopal 2. Vypadly mi jenom 3, no to je teda něco, ale i tak je to docela dobrý. Takže já se teď nějak dopravím domů. Kope to poměrně rychle to kladivo a až budu doma, tak se zase ozvu, zatím zdar. Tak, já jsem se zpátky a jak tohle letím, tak se mi to začíná už pomalu osvětlovat plocha, co vidím. A mám tady svůj dům. Tak. Vesnice teda jeden živej. Docela škoda, že mi takhle všichni pomůřili, ale nevadí. Přece jenom mám tady kole, tak si nějaký vesničana se přivezu. A tady ta kráva, ta je hrozná. Než mi tady přistála nahoře ovce. A teď ještě kráva, tak vypadni krávo, vypadni, padej. Tak. Je docela dobře, že to takhle je úplně krásně vidět, vlastně. Vidím úplně všechno uvnitř.
Prostě super sklo tohle. Tady vlastně taky všude vidím přes to. Tak. Jo, je to teda sklo, což je dobře. Máme tady menší problém s tím redstonem, který tady vůbec nefunguje. Jenom nakopal jsem nějaký marble. O nějaký jsem přišel, protože jsem ho omylem vyhodil za letu. Byl někde dole. Tady někde dole prostě byl. Omylem mi vyletěl při letu. Tak rychle. Tak. A já se teda ještě půl hodit na ten hammer, si ještě hodím teda ten enchant s tím cobblestonem. Tak vezmu tady tu patlaninu a tady tu patlaninu tu napatlám na kladivo. Ten obvod nefunguje. Já už nevím, proč se mi to takhle děje. Ale prostě ono se to samo od sebe normálně vypíná. Opravdu by mě zajímalo jako proč. Ale prostě někdy se mi to jenom tak samo od sebe prostě vypne. Možná, že to je tím, jak jako. Nebo aspoň já si to takhle myslím. Že to je prostě tím, že jsem takhle daleko. A teď už se přestávají načítat tady ty bloky. Ale tady to jsou ještě pořád načteny. Takže tady jde prout, ale nemá jít kam. Takže prostě se to vypne. Možná, že tady je nějak rozdělený chunk, že tady je prostě jeden chunk a tady je druhý. A že právě kvůli tomu chunku se mi prostě rozdělí ty hodiny redstoneový. Takže možná kvůli tomu se mi tady už potom nevyrábí sklo. Tak kolik už tam je toho skla? Skoro tak. Já se teda půjdu hodit na to své kladivo. Tady. Patlaninu. Tak, mám tam mos. Tak ještě tam můžu dodělat ten redstone, protože už vlastně nejde žádný modifier. Takže vlastně můžu tam dávat, co chci. A když to prostě nepůjde, tak to prostě nepůjde a nic mi tam nedá. Tak, redstone tam bylo 98 ze 100. Tak já zkusím, jestli mi to teda dodělá. Jo, tak dodělá. A tak už vlastně nic, protože teď už to kladivo vlastně plný. Už vlastně nemá co dodělávat. A vlastně takhle funguje. Tak a Minecraft mi samozřejmě nečekal, měl se spadnul. Takže tím jsme se měli rozloučit tu dnešní dílu. A v dalším díle se asi podívám do Netheru, na tu pevnost, která tam je. Teď jsem se otevřel dveře. Takže zatím zdar.